Takže hello, babe. Pere, zkouška zvuku. Jo. Hello, babe. No, takže jsme tady. Period. Jsme tu. Všichni jste čekali. A už jste se dočkali. Vypadáme teda strašně, protože jsme po celém víkendu klání, nebo já teda aspoň. No, a po celém víkendu nespaní. Po celém týdnu nespaní já. Jo, nějak tak. Takže první epizoda jsme docela, jako nevychytali jsme to, ale Pilot. prostě už to bylo potřeba. Protože jste si o to žádali. Period. Takže here we are. Nás lidi moc hungry, tak jdem Jak se to jmenuje? Takový to, jak nosí takový ty, takhle ty habity. Jak mají takovou tu kapuci. Nachcípám, každopádně. O čem bude podcast? O prostě zprávách z Berouna. Nás takový televizní noviny, ale prostě televizní Beroun. noviny pro Beroun. Period. Co se stalo, co se nestalo, co se bude dít. No, co se bude dít. Každopádně, jak jsme přišli na nápad podcastu? Prostě už nás nebaví lidi z Berouna. Ne, Beroun je Královánk. Prostě okres Beroun. Tak bych to dala. Budeme tady dělat nějaký expouzy. Jo. Protože nechováte se dobře. Následně. Ne, že my jo. Ale my jsme slepí. Co na nás máte? Co na nás máte? Každopádně jednoměsíčně bude expose. To bude... Budou 2 verze samozřejmě. Cenzurovaná, necenzurovaná, se screenshotama, bez screenshotu. Přesně tak. Každopádně ten vopar mě sere lidi, jo? Nebudeme řešit můj vopar. No, prostě jsme první epizodu úplně nevychytali. Nejen, že jsme měli asi měsíc zpoždění, ale plus ještě vypadáme takhle, jo. Já jsem tady v pyžamu a já mám vopar. A mám já poběhám. Jsem nenamalovaná a prostě mi za dveřma to ani mňuká kočka. Každopádně, jak jsme přišli k tomu, že budeme dělat podcast, nějak tak rychle schránám. 10. ledna jsme se potkali na Turáku obchodky. Po dlouhé době, než jsme se tam začali bavit, ale kdy my jsme se začali bavit? Dávno, co jsem tě viděla naposledy před tím Turákem. No, to jsem ještě chodila s Dýnem. A prostě jsme se neviděli třeba 2 roky, rok. Nějak tak. A viděli jsme se po dlouhé době a prostě od té doby se vidíme furt. Tam jsem se já dozvěděla osudovou informaci a tak jsme si řekli, že prostě a dost. Samozřejmě tahle ta osudová informace, ta půjde ven. To bude první kapitola našeho expouzu. Já mám tu nějaký blackouty, vole. Jsem dokážu soustředit. No a co se udalo na denní maturáku? Vyloženě asi nic moc. Naše zrození. Násem. A kalili jsme, já jsem vystřízli, ale než to skončilo, takže úplně paráda. Úplně fakt paráda, prostě. Nebyli jsme tam ani tak dlouho, ne? Nebo... No, odjížděli jsme jako poslední rád. To jo, ale jakože to skončilo a odjeli jsme. Jo. Protože druhý den hned maturák. Hlinky, nástavba a 4DC. To bylo velký, tam jsem se docela vykalil. Nevím, kalil jsem tam s těma učitelkama prostě, vyzvalejma. Ježíš, to má někde ty videa ještě. Jo. Co se tam stalo? Nic moc se tam nestalo, teda až na to, že jsem se tam ožral, požádal jsem tady Elvorku a nevím. A slíbil jsi, že se vrátíš do školy. Každopádně. No, byli jsme v backstage potom, chvíli. Jo, já tam dělal bývalým spolužačkám, jedný jsem dělal vlasy, druhý jsem dělal make-up, a vzadu se chlastalo, lili tam do mě vodky, Red Bully, prostě. Kdo měl největší potlesk? Zaslouženě. Skončil maturák a my jakože nemáme odvoz, protože Lukáš chlastal a nemá nás kdo odvést. Ale naštěstí tam byla moje bývalá spolužačka Sabina Pochová a její nový přítel Roman a pro mě jel až z Unhoště jeho táta, který nás pak hodil i domů, takže paráda. To máme taky video, kdy ty si žádáš Berušku. Si 5krát mu řekl, že to Spotify nemá předplacený. On mu stejně po 6. řekl, že tam vidí tu ikonku. Nevadí, já Spotify nepoužívám, já nevím, jak to funguje. My máme Apple Music. Ne, asi. Tak by to mělo prostě fungovat. Aura. Tak by to mělo fungovat. Prostě lidi, co mají iPhone, tak mají Apple Music. Budeme tady brát hosty, bude to
To ještě vymyslíme, kdy to bude. Ale už máme ve Francii. Už vás máme dost. Pere. Kde bude první, to asi můžeme nastínit. Můžem říct, už jsme tady o něm mluvili, měl největší potlesk na svém maturáku. Filip Beleta. Každopádně budeme si pro ně vždycky nechávat nějaký takový sek, budeme ptát na názory na nějaký lidi z Berouna, z Králováku a takhle. Takže pokud i by vás třeba něco takhle už na Filipa zajímalo, tak hit the DMs, OK? Pro DMs, nebo můžeme hodit na storičku takovou tu samolepku, že napiš tam něco, vole. Takže maturáky. Jo, to byl maturák Prahy a to ty jsi byl na Plzeňce na maturáku. Jo, já byl Zdrávky. na Plzeňce, tam byla Zdrávka, tam byla. A ty jsi pak jel s Ančou do Hořovic? Ne, Anička jela sama do Hořovic. To dělat neměla. Jak to se tam stalo, o tom jsem ani neslyšel. Jsem nechytal. Co s ním? Než jsem s ním vykousla? Už si pamatuju. No. A teď, vole, pokaždý, co se mnou pošel snap, tak fréry jakože pozdravuj. Nebudeme expozovat naše kamarády, to se nedělá. Takže Aničko, do toho se tě omlouváme. No. Ale Nikita není náš kamarád. A tam se nic nestalo. Každopádně potom kdo měl potom maturák? Bára Martinková, to jsou z Ořevnice a zase Praha, tam jsme byli. S klukama, jakože s Lukášem, Filou, s Daniel Baránkou a tak. Jeden z nejlepších půlnoček, co jsem, jako asi nejlepší půlnočko, co jsem kdy viděl, to bylo libový. A tam bylo taky hodně tříd, že jo? Jo, ale lidi na straně. Spíš, že to bylo originální, víš, tam jsme se taky docela vykalili. Potom jako cesta domů byla hodně zábavná. No každopádně, to byly 3 maturáky, oba jsme byli na 4 maturácích, z toho na 3 jsme byli spolu. Po těch maturácích byla štěka. To byla jaká štěka? No, která asi? No ale kolikrát to byla? To byla ta pololetka, nebo jak se to byla štěka, kde jsme aktuálně obdrželi zprávu. O tom, co se stalo ve Štěce. Aneta Pourová bere párno a šukala s dotyčným jedním. Mezitím, co se tahala s 38letým otcem 2 dětí a jedno z dětí byla její spolužička ze základky. No, co k tomu říct? Jakoby, co k tomu dodat? It's nasty. A párno, to je zlo, lidi. Nemáme s tím zkušenosti. Nemáme ani jeden a nechceme. Protože to je hodně velký zlo. Přesně tak. Když říkám, nevím, ta byla zrovna akorát nudná. Ta byla hodně nudná. To jsme potom, nešli jsme náhodou i potom do biliardu. Je to možné. Když jsme to lívli a šli jsme do bilu, podle mě. Potom vlastně bylo co? Každopádně v té Štěce... 31. Jo, v té Štěce tam byly i hroty. Jo, tam byly hroty. Já teda, takhle, jsem viděla potom, s Adrianem jsem viděla toho, co se tam prál. Prostě to je takovej malej klučík, já nevím, jak se jmenuje, chodil... Měl na sobě džísku. Jo, chodil na závodní na kuchaře, chodil 3D, vole, nevím, s kým chodil. Nevím, prostě se tam nějak začali strkat. A my jsme si nejdřív, nebo já jsem si aspoň nejdřív myslela, že to je jako z prdele, nebo že prostě jako to jako zkoušej, nebo prostě to. A najednou se prostě svalili na zem. A začali se tam rvát prostě. Najednou tam příběh Adrian Bednarek začal do nich kopat, ty vole. Frajer druhý den, vole, totálně oteklý koleno, že nemůže chodit. A ten, do který kopal, mu řekl, že ho totálně bolí prdel, že si nemůže ani sednout. Okay. Potom je zvedli, odvedli je ven, všichni Romález vyběhli a najednou někdo v té Štíce prostě nebyl. No, takže tím Štíka pro nás končila, že jsme domů. Po Štíce Valentín nějak. No, byl týden a potom byl Valentín. Když začal Valentín, to byly všechny akce, my tady máme všechny vypsané. Měli jsme dělat už epizodu ještě než byly ty valentínský akce, kde jsme chtěli i zmínit, ale tím, že právě byly jakoby maturáky, potom byla Štíka a já jsem ten druhý týden po té poletní Štíce před tou valentínskou byla v Praze na oslavě a potom to, takže to nešlo. Byly, myslím, že 4 akce. Byla... 3, ne? 4. Byla valentínská štika. Byla valentínská štika, stejný den byla scéna. Ne. Jo. Byla valentínská štika, den potom byla valentínská scéna. Ano, ale byla akce ve scéně, že když jsme tam byli za Filipem. Jo, ale to nebyla valentínská akce. To ne. Takže valentínská štika, valentínská scéna.
a teď bylo v pátek valentýnský labe. Labe. A ještě ten den, co byla ta štěka, tak byl biliard. Valentýnský, taky Pravda. akce. Takže byli jsme všude až na labe, aby jsme měli pro vás ty informace. Přesně tak, valentínská štěka, ta byla ready, tam bylo dost lidí. Tam Božila jsem se tam. Prostě nemám stopku lidi, nedávejte mi alkohol. vyblil to tam 2krát. Jo, A pak to tam přišel Enčupot, který... To vystřihne. To tam kurva nebude. Který šel Kláře na prdel. A pak druhý den volal Adrianovi, že by to v životě neudělal, že tam Klára na něj lezla. Takže ať nikdo neskouší volat nikomu a říkat něco jiného. Co se stalo po štěce? Šli jsme spát, zbudili jsme se. Máme tady prvního hosta. Celý Beron, holý kokot. Čau. Tak. Pojď víc sem, já tam nebudu uprostřed. Každopádně, to byla ta scéna, ta byla pěkně nudná. Čímž se dostáváme k další perličce. Kurhec a Terciaková. Zrovna jsme se viděli. Zdravili jsme se. Ale nečekala jsem teda, že se na to týden dozvím, že chodí s Terciakovou, která se tam kousala s člověkem, který po mně chtěl Instagram. Takže to bylo tak asi jediné, co se v té scéně stalo, jinak byla pěkně nudná. Nevím teda, jestli spolu chodili už tam a podvedla ho, anebo jestli tam se potkali, začali si psát, teď spolu začali chodit. Nevíme, jak dlouho spolu chodí, ale víme, že údajně teď aktuálně spolu chodí. No. Příští týden mají narozeniny, takže i rovnou takhle pozvánka. Nebo pozvánka, zvaž to teď, jestli jako spolu to nebo ne. Ale jestli spolu jako jo, tak přijď do kolapsu. Ten samý den je Clash of the Stars prvního. No, každopádně. To jsme nějak řešili, co se stalo a nestalo od začátku roku. Co se bude dít, jsme taky řekli. Se můžeme asi přesunout k objevům tohoto roku. Tak, Vztahy, nevztahy. Ernie a Nicky Dancová. Přejem vám to. Takže máme tady rozchod. Rozešel se nám Ernest Bílý s Dominikou Krejčí. Dominika Krejčí si na to našla hnedka Filipa Saboua. Každopádně měli i nějaký hroty Ernest s Filipem. Každopádně další objev, které máme... Prošek plus Vejvodová. Neznám ani jednoho. Znáš z maturáku. No, možná od vidění. Ty ne, to mi psala, že to nemám říkat. Každopádně dalšího... To je ten Kurhec Terciaková a Bendová plus Častorík. Ale ty jsou taky spolu, podle mě, díl než tenhle rok. Nevadí. A to je všechno. Takže pilotní díl, lidi. Doufám, že budete dělat velký brkule. Ať my máme o čem mluvit. Přesně tak, buďte crazy. Buďte crazy. Další díl, kde by mohl být další díl? Až se nebude chtít. Až bude moc Filip Veleta. Takže domluvíme se s Filou. A dáme vědět. Sledujte na Instagramu. Sledujte náš Instagram. Až vyjde tato epizoda na YouTubeku, na Apple Podcast a na Spotify Podcast, tak já udělám Linktree, který si hodíme době na Instagramu i na YouTubeku, ať to máte. Ale samozřejmě budou nějaký, jakože věci cenzurovaný, necenzurovaný, který prostě nepůjdou všem, ale to si ještě musíme vymyslet. Ale tento díl bude celý necenzurovaný ven, protože tady není co cenzurovat. Přesně tak. Jako nějaký věci, jo, ale ty se vystřihnou, za oni dávat nebudou. Přesně tak. Takže tak a tam mi řve prostě furt ta kočka za těma dveřma, hej, asi trefím. Tak to byl pozdrav. Tak. Ta se s váma rozloučila, my se s váma taky loučíme. Asi Přesně už. Přesně tak. Jak mňovka furt. Takže se mějte. Skladejte básně, buďte crazy. A sdílejte, ať to vidí. Co je Peruna Králová. Přesně tak. Ať to každý slyší. Tak se mějte. Bye bye. Pa.